Nejenom vymazlených kliček, ale i vyloženě revolučních změn jsme se podle slov autorů měli dočkat v letošním ročníku FIFA. Nakonec jsme se i dočkali, jenže 12 se stala spíše takovým testovacím ročníkem, protože jak po chvíli zjistíte, ne vše funguje jak má. Zatímco u údajně vylepšeného systému kliček jsme si nevšimli Lauter žádné změny, úplně jinak je to s herní fyzikou a bráněním. Ty doznaly opravdu velkých inovací. Začneme fyzikou, která má velký podíl na dvou herních faktorech. Míč a všechny pohyby opravdu fungují autenticky. Hráči se srážejí nenaskriptovaně a ano, opět to o něco víc připomíná skutečný fotbal, což je ale patrné spíše v detailech. Bohužel druhá stránka fyzikálních hrátek už není tak vítaná. Spousta kolizí, pádů a dalších herních situací vypadá k naší lítosti poněkud směšně a dobrý dojem zbytečně sráží. Ku příkladu se stane, že se hráči do sebe občas zaklíní a neustále kolem sebe popadávají jako smyslu zbavení. Naštěstí se to neděje příliš často a vliv nové fyziky na hratelnost je celkově pozitivní. To platí i pro nové taktické bránění, které považujeme za vůbec tu největší novinku a největší posun k lepšímu. Spočívá v tom, že stiskem příslušného tlačítka na gamepadu můžete jedním hráčem v podstatě jenom stínovat a dodatečně atakovat protivníka a na rozdíl od předchozích ročníků to tentokrát působí opravdu reálně. Nic se tak neděje bez vašeho zásahu. Díky tomu ubylo zákroků, které jste v podstatě nezavinili a tím pádem i příležitostí ze zbytečných přímých kopů. Kdybychom to teď uzavřeli, měli bychom tady minimálně devítkovou hru. Nicméně tomu tak není. Proč? Protože i FIFA 12 je bohužel plná chyb, které se táhnou sérií již delší dobu. Jedná se především o necitlivou hru rozhodčích, a to hlavně při posuzování mrtvého offsideu a pak hra obrany. Obránci se třeba občas blázní a vytvářejí nesmyslné volné prostory. Nebo můžeme zmínit libůstky v podobě naordinování ultradefenzivní hry, při které si kromě zahrávání rohů nevšimnete žádné změny a vaši svěřenci tak vesele útočí dál. Nepotěšil nás ani systém zahrávání pokutových kopů. Ano, opět se nám s novou FIFou zvedl stupínek zábavy, ovšem ne všechny změny fungují 100% a hra stále trpí neduhem dokola těch samých chyb, takže tentokrát to bude za 80 ze 100.